Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak opět hezký, krásný podvečer. Venku se nám již dlouho svítí sluníčko, nám pěkně se nám rozednívá, ano, nebo delší dny už jsou. A to proto, protože dnes už je první jarní den, jak jsem si stačil všimnout, 21.3. první jarní den. Takže zimu máme v celku pohodovou za sebou, no a můžeme se těšit snad na pěkné léto, snad takové pěkné jako loni. Jen kdyby nebylo takové suché, nicméně i tak jsme to přežili. Teď v zimě trošku pršelo, takže vody, myslím, teď ne, že je dost, ale dostatečně, takže uvidíme, jak to vše dopadne. To jen proto, že koukám a venku ještě svítí krásně sluníčko, dnes bylo hezky. I zítra má být, i v sobotu, tak si to užijte. Já se budu tak teď snažit, protože dnešní pořad Interakce v akci, který právě začíná, je pro mě tento týden asi patrně poslední a další bude zase v pondělí s Jardou Chvátalem. Tak, přemýšlel jsem dlouho, o čem se dnes bavit. A stále ještě nevím, protože to je vždycky taková, jak říkám, ruská ruleta. Ono vždycky něco přijde. Když si něco připravím, tak někdo zavolá, začne s něčím jiným a veškerá má příprava je pryč, takže na to kašlu. Celkem si nic nepřipravuju. Ono se to vždycky zatím nějak, vždycky dopadlo. Tak věřím, že i dnes. Musím vám připomenout samozřejmě číslo telefonu 608 12 14 19 a Skype svcs.vysílání. Na tyto dva kanály můžete telefonovat, můžete volat a byl bych tomu i velmi rád, abychom si spolu pro ostatní posluchače vybrali nějaké téma. Věřím, že jich bylo dost tento týden od minulého čtvrtka. Mimochodem proběhly právě na Slovensku ty prezidentské volby, které dopadly tak přesně, jak jsem předpokládal, i když jsem měl taky takovou naději. Přeci jenom mi to taky tak nějak pojalo, že jsem si říkal, že by ten Harabin konečně mohl vyhrát nebo vyhrát, dostat se do toho druhého kola. No nakonec samozřejmě to dopadlo, jak to muselo dopadnout, protože to bylo geniálně zmanežovaný, jak se říká, geniálně připravený z té strany těch globalistů a já nevím koho ještě. Prostě ty, co stojí za tou oponou, respektive to, co jsou tam nahoře, ty loutkovodiči, dostal jeden z těch třech, který tam byli, těch sluníčkářů, nebo jak to nazvat, příkaz. A samozřejmě musel odstoupit, aby zbyly první dva místa na ty ostatní. A já tu mám telefon. Hezký odpoledne, tak kdo pak nám volá? Dobrý den, pane Hlávko, prosím vás, nepouštějte se do žádných větších akcí, protože je vypnutá Wikipedie, takže jsou silně omezené vaše vědomosti. I posluchačů samozřejmě. Naschledanou. Aha, jasně, silně omezené vědomosti, nicméně, o tom já vím samozřejmě, nicméně, že toto byl otoman Zlínský, vím taktéž. No, tento člověk samozřejmě, já vím, že mi ještě poslouchá a já jsem docela rád, že mi ještě poslouchá na telefonu. Pane otomane, jste trošičku neslušný, když řeknete naschledanou a přesto necháte telefon zapnutý. No, je to od vás klasický podraz, jako to děláte ve všech jiných případech, že? Pane otomane, když už jste tam ještě, co to mělo znamenat, jakože Wikipedie, vy si myslíte, že já používám Wikipedii, a vy, co si myslíte o Wikipedii vy? Aha, tak děláš. No, jako pane Lávko, já jsem netušil, že mě netipnete, tak jak to děláte normálně, tak to je pro mě velké pozitivum. Takže to jsem rád, že můžem povykládat. Ovšem, upozorňuji vás ještě, pane otomane,
Upozorňuji vás. Já jsem vám to nechal jenom proto, abyste se konečně dozvěděl, co si o vás myslím, ano? A především proto vás tu nechám jenom tehdy, když vy řeknete skutečně svoje jméno, protože nejste Otoman Zlínský, a za druhý řeknete, odkud jste skutečně, abychom si mohli ověřit, když chcete, abychom si všechno ověřovali, abychom si mohli ověřit na místním úřadu u vás, jestli skutečně tam bydlíte. Tak, jste pro nebo nejste pro? Pane Hlávku, proč pochybňujete jste pro nebo nejste pro? Jste pro, nejste pro? Pane Hlávku, řeknete, odkud jste nebo nejste? Řeknete to nebo neřeknete? Chcete diskutovat? Řeknete, odkud jste nebo nejste? Helejte, na pana VK máte neustále keci, že všichni jsou v anonymitě, ale vy to taky neděláte. Tak prosím, řekněte nejdřív vy vaše jméno, protože všechny naše jména znáte, víte, odkud jsme a my to o vás nevíme. Byl bych rád a bylo by to slušné, kdybyste toto udělal. Prosím. A pak můžeme diskutovat naprosto v pohodě dál. Udělejte to. Takže vaše jméno a odkud jste? A nebo aspoň odkud jste, my si to zjistíme. Odkud jste, prosím? Pane Hlávko, vy neposloucháte, není mě slyšet. Tak jak vy vždycky říkáte, není mě slyšet. Ano. Já chci mluvit a vy mě do toho skáčete. Já vám tak říkám, začnete mluvit až tehdy. Až budeme se bavit až tehdy, až řeknete, odkud jste přesně, z které vesnice nebo z města, odkud jste a jak se jmenujete. Tak prosím. Tak pane Hlávko, proč spochybňujete moje jméno a příjmení, se ptám. Toto je moje jméno a příjmení. Dobře, a odkud jste teda? To není podstatné, odkud jste. To je podstatné. Toto je moje jméno a příjmení. To je podstatné, abychom si mohli ověřit. Chcete, abychom si všechno ověřovali? Říkáte, že jsme tlacholové, že žvaníme. Já si to potřebuji ověřit. Ve vašem případě určitě. Pane Hlávko, poslouchejte. Uděláte to nebo ne? Uděláte to nebo ne, pane Zlínský? Pane Hlávko, tak tě nechte mluvit. Pane Hlávko, spousta vašich posluchačů, jako je pan Luft, Čestmír, a já vím to všechno možný, tak se neuvádí, odkud je. Nevím proč. Já bych to měl uvádět. Protože neustále proti nám jedete. Proti všem. Jak proto. Proti vám? Jedete proti nám všem. No to je v pořádku. Koukněte se. Uvedete to nebo ne, pane Zlínský? Pane Hlávko, uvedete nebo ne? Že není nejmenší důvod, protože ostatní vaši posluchači to neuvádí. Ale nedělají to sami, neuvádí. Pane Zlínský, nedělají to, co vy. Nevolají po různých studiích svobodného vysílače a nesnaží se jen tam říkat, jaký jsme špatní, aby se na to vykašlali a snažíte se rozvracet, pane Zlínský. Toto všechno děláte vy. Ano, minimálně do studia CS, Soně Čefáry jste volal minimálně dvakrát. To je Kam? Ještě jednou kam? No, tak studio CS Sonja Cifary. Ano, takže tam jste volal minimálně dvakrát, přímo jí konkrétně, a snažil jste se nás diskreditovat před... Protože vy to děláte naprosto cíleně, tak tímto způsobem se snažíte rozvracet každý projekt, který se vám zdá nějaký divný. Ano, takže pane Zlínský, buď uvedete své jméno, protože děláte takovéto věci, tak proto, a uvedete, odkud jste, abychom si mohli ověřit, že to opravdu tak je. Mimochodem si taky ověřím, jak říkáte, jak jste oblíbený v kolektivu v té obci a všude, že jste úplně perfektní. No tak si to zeptáme na to. Když o nic nejde, pane Zlínský, uvidíme, jestli to je pravda, anebo jestli jste nějaký s prominutím zmetek, který dělá jenom zle všude. A já to musím říct takhle zprostě, protože neděláte nic jiného, než takovéto rozvracečské akce. My si to chceme ověřit. Tak to řekněte. A nebo nemáte, nebo tady prostě nebudete volat už nikdy k nám do vysílání. Je to jasný? Pane Hlávko, už jste domluvil, můžu? Ano, ale řekněte, odkud jste. Já nebudu říkat, odkud jsou. Tak, nashledanou, pane Zlínský. Nashledanou, to nemá smysl. Člověkem, který není schopný říci, odkud je, jak se jmenuje, vystupuje v anonymitě a napadá všechny ostatní, tak takhle s tím se já bavit nebudu. Prostě to je neuvěřitelný. Tak, nenaštval mi, nebojte se. Já jsem na něj byl připravený, že začne takto rejpat a dělat takovéto věci, takže úplně v pohodě. Dokud toto neřekne, nikdo se s ním nebude bavit, protože on dělá pěkný svinstva. Dobrá, takže jdeme dál, vážení posluchači. A diváci, já jsem tady dostal asi převčírem, pokud nikdo nevolá teda, nějaký odkaz na
článek od Milana Kohouta. Jmenuje se to Digitální omluva příštím generacím. Já toho člověka znám, pana Milana Kohouta. Dokonce je tady z Plzně a je to takový ten extravagantní umělec, který dělal neuvěřitelné věci, jako já nevím, různé semeno svoje v kostele, tam různě do té vody cmendal a podobně. Takže takovéto věci dělal on a bral to za velké a velké umění. A já najednou tady dostávám článek od, myslím, že to je od Pepy, nebo do na to přišel. Vyšlo to na CFP, Czech Free Press. Jmenuje se to Digitální omluva příštím generacím a něco se tady píše. A já jsem to ještě, abych pravdu řekl, celé nečet. Ale myslím si, že mi to nebude dělat problém to přečíst. Ano, takže tady to vidím, já to dokonce se budu snažit pustit na obrazovku, abyste to i viděli, protože tady je podepsaný nebo popsaný od toho člověka, který mi to posílá, zdar Pavlíku nebo Pavle, tady máš něco zajímavého do vysílání, další, který prozřel. Ano, já toho člověka právě znám taky, jako velikého sluníčkáře, který se vyjadřoval neskutečným způsobem. A velmi, ale velmi bych se divil, že by tento člověk prozřel. Ale všechno je možné. Patrně dostal prostor. Ano, a to je to, co mi mnozí vyčítají, že dávám určitým lidem prostor ve vysílání, aby měli šanci prozřít, aby měli šanci se jakkoliv prostě přizpůsobit, nebo respektive přizpůsobit, to jsem řekl špatně, aby měli šanci nějak přijít na to, jak to ve skutečnosti všechno chodí. Dostal šanci mimochodem i pan Zlínský dneska, jak jste viděli. Samozřejmě jí prošvih. Takže pane Zlínský, máte smůlu, svou šanci jste prošvih. Tak, a jako si pište, kde chcete, co chcete, je mi to úplně jedno, protože pro nás teď jste ten anonym, o kterým vy pořád říkáte, že to je naprosto nedůvěryhodný a že si všechno máme ověřovat, takže mějte se. Čili dostal patrně šanci, dostal prostor, nebyl prostě zavržen. Ano, já to musím trošku říct v souvislosti s tím, co se stalo prostě, a možná ten následující pořad, který bude po tomto, tak s tím taky trochu souvisí, protože Miroslav Hazucha dostal minulý týden jakýsi ban, jestli nevíte, co to je, tak je to prostě zákaz vysílání nějakou dobu. Vy víte, co se tam stalo. A já mu dával prostor možná nebo čas na to měsíc a půl. Všichni ostatní říkali, že je třeba ho okamžitě eliminovat, neboť ten člověk začne škodit. A ano, příští týden mi volal a vyhrožoval, že bude škodit, jestli neudělám to a to. Tak prostě musel dostat ban na jeden měsíc zatím. Uvidíme, jestli to pomůže, jestli to nepomůže, no tak se nenechá nic dělat, protože škodit si nenecháme, stejně tak jako od pana Zlínského si nenecháme škodit. To není nic jiného než skození. A viděli jste ten jeho jízlivou poznámku. Wikipedie má vypnuto. Pane Hlávka, dávejte si pozor, abyste všechno věděl. No tak tohle to, jestli pan Zlínský myslí, že takhle se pomáhá, protože on vždycky říká, že se snaží pomoct, protože to děláme špatně, tak se snaží pomoct. Tak takhle si se pomáhá, no tak to je asi opravdu ten jeho styl, jak se pomáhá. Ano, takže o takovou pomoc opravdu nestojíme. Takže zpátky k panu Milanovi Kohoutovi Plzeňáka, který prý prozřel. Tak já se na to kouknu. Co tady píšou? Za přicházející globální kolaps životního prostředí bychom měli v prvé řadě vinit bohaté lidi a jimi podporovaný kapitalistický kult bohatství.
No, začíná to, vypadá to dobře zatím, začíná to slibně. Bohatí lidé Horešnatým a sobeckým hromaděním bohatství vytvářejí největší uhlíkovou stopu způsobující globální oteplování. No, dnes lituji, že jsem se jako aktivista v disentu podílel na kolapsu bývalých socialistických a politických systémů ve východní Evropě. Ze socialistických systémů, protože já jsem byl taky takový, já jsem se taky na tom podílel, abych pravdu řekl, to teď říkám vsuvku svou, taky toho lituju, ale naopak od pana Kohouta jsem na to přišel už zhruba tak 2 nebo 3 roky po revoluci, no, mu to trvalo 30 let, no tak budiš, no, každej. Ale je vidět, že když se dá prostor, že na to lidi většinou přijdou, pokud zároveň začnou i trošičku myslet. Za socialistických systémů byly výrobní prostředky a veškeré území celospolečensky vlastněno. Což by dnes, pokud by to ještě existovalo, dalo celé společnosti do ruky mocný nástroj a základnu, jak přistupovat udržitelně k naší existenci na zeměkouli a radikálně změnit způsob, jakým vyrábíme zboží. Používáme přírodní suroviny, energii a všechny veřejné statky. No tak zatím nic moc, přiznám se, nečetl jsem to, zatím nic moc, to je svatá pravda, nepřišel na nic nového. Socialismus vedle anarchosocialismu teda byl a dosud stále zůstává nejrealističtější ekonomikou a politickou platformou, která může zbrzdit globální oteplování, které ohrožuje život na celé planetě. No, socialismus je nejrealističtější ekonomikou. Kdo by to řekl, že? My, když to tady povídáme, tak se nám všichni ty současní ekonomové a různí ti oligarchové smějou, naopak říkají, že socialismus bylo něco, co nemělo absolutně žádný, já nevím, jak bych to řekl, trvání nebo já nevím co, ale opak je pravdou, jak to koukám, a já to vím taktéž, protože tenkrát to byl skutečně reálná ekonomika. Budete se divit paradoxně, ale když si to vezmeme opravdu do detailu, tak tenkrát byla reálná ekonomika. Dnes není reálná ekonomika. Dnes je ekonomika založená na finančních trzích, což je naprosto nereálná ekonomika. Co si budeme o tom povídat, že? Takže, vážení, toto je jasná pravda, kterou já už vím dávno, nicméně pan Kohout patrně na to přišel nedávno. Já si vzpomínám, ještě tak před 3-4 rokama jsem byl na jedné přednášce, on se tam nějakým způsobem vystupoval a bylo to teda až odporné, co tam předváděl, a neuvěřitelné, takže nevím. Zatím nic proti něčemu, co tady čteme. Socialistický ekonomický systém je založen na myšlence rovného sdílení všech zdrojů, na společném vlastnictví území a na myšlence produkování k životu pouze nejpotřebnějšího zboží, které je vyráběno tak, aby bylo trvanlivé. Tak trvanlivé, ano, určitě nemyslí potraviny, protože potraviny naopak kdysi vůbec trvanlivé nebyly, a to proto, že nebyly v tom žádné Ečka, žádné konzervanty, proto třeba takové mléko vydrželo, ano, 2 dny a bylo hotovo, maso a všechny tyhle ty věci velice málo vydržely. Proto bylo velmi často v obchodě prázdno. A to nebylo z toho důvodu, že to nebylo, ale proto, že ty obchody nemohly brát toho tolik, jako to je dneska, protože by se jim to zkazilo. Tak radši volili taktiku, že brali méně a něco nebylo, hold potom, to je pravda, ano, ale zase to nebylo konzervované, bylo to vždy čerstvé a bylo to mnohem chutnější k jídlu. Takže i toto je jakýsi vysvětlení, proč dříve, když bylo hospodářství a zemědělství naprosto samostatné, naprosto nezávislé, ano, my jsme ještě vyváželi určité potraviny,
A proč nebylo často v krámu zboží, které bychom vyžadovali? Ano, vyprodalo se dřív, zrovna, shodou okolností, než prostě se zkazilo. Dneska je to všechno naočkované různýma éčkama, mléko vám vydrží 2 roky, je fialové a prostě potom, protože asi to je z té milky krávy, potom tak proto to je fialový to mlíko. No ale vydrží, vlastně zkažený není svým způsobem, i když, protože je to překonzervovaný všechno. Takže ve všem je s proměnutím sraček chemie jako blázen. No a proto si můžou dovolit to zboží naakumulovat na dluh, samozřejmě všechno se kupuje na dluh. A proto to zboží tam je. Ano, nikdo to nechce už. Zboží je mnohem víc, nabídka je mnohem větší, než jaká je poptávka. Ale to taky není dobře, že jo? Protože to právě vytváří taky různou nerovnost. Tak jenom chtěl říct, že vysvětlení je přesně takové, že zboží tenkrát nebylo občas potraviny, ale i průmyslové samozřejmě, tam to bylo z jiného důvodu, to je jasné, ale potraviny určitě nebyly často z tohoto důvodu, že se bralo jenom tolik, kolik bylo potřeba a stalo se někdy samozřejmě, většinou se to stává, že to neodhadnul ten vedoucí té prodejny, ty samošky, jak se dřív říkalo, no a hold to prostě tolik toho nedostal. Nebo na něj i třeba nezbylo, to je pravda, a prodalo se to. Nicméně, ještě se tady bavíme o tom, že dnešní zboží všechno to je na dluh. Dneska, když se řekne, koupíme 10 tun banánů, nebo co já vím, no tak se to koupí, no půjčí se na to a hotovo, nic se neděje, vznikne další dluh, kdy to je normální, všichni jsou spokojení, především banky, že jo, to je jasný. No a tak to je i myšleno, aby se všechno dělalo na dluh. Kdežto tenkrát to nešlo. Tenkrát, dokud jsme si na to neviděli, tak jsme to nemohli mít, vážení. Tak a teďko, co je lepší? Nebýt zadlužený a nemít úplně každou pitomost, kterou v životě nebudeme potřebovat? A nebo prostě být zadlužený až po uši? Díky tomu se z vás ze všech stávají prostě naprostý závisláci, kteří musí dělat, aby měli na své splátky a na všechno možné. Každý z nás dluží dnes už asi 200 tisíc korun, včetně batolat, nemluvňat a kojenců, důchodců nad hrobem a podobně. A stále to roste, i když říkají, že státní dluh klesá. Není to pravda, vážení, není to pravda. Opak je pravdou, můžete se kouknout na stránky, já jako nevím, jak se jmenují, ale tam krásně se ukazuje, jak státní dluh stoupá. Není možné, aby klesal státní dluh. Není možné trvale. Samozřejmě je možné třeba, já nevím, na rok, třeba i na 2 roky, třeba, že klesne ten státní dluh, ale zase to je na úkor úplně něčeho jiného, ve výsledku potom to zase vylítne a prostě to není možné, z principu matematicky to není možné. Tak to je jenom vysvětlení, proč patrně byly za socialismu ty obchody podstatně prázdnější, především teda s potravinami, než je tomu dnes. Tak, mělo to své výhody, jak jsem si před chvilkou říkal. Aby bylo trvanlivé. Ano, to znamená, tady mluví patrně pan Milan Kohout o tom, o těch výrobkách spotřební elektroniky nebo vůbec spotřebního zboží, kde se montují schválně jakési ty kurvítka, ano, ono to zase tak zprosté slovo není dneska už. Takže to proto, aby se muselo kupovat další a další a další, aby to HDP stoupalo, aby jsme si mohli víc a víc a víc zadlužovat, protože na tom je závislý na HDP, kolik nám kdo ta světová banka půjčí. Ano, proto to HDP, naprosto nesmyslný ukazatel. A proto, jo, naproti tomu kapitalistický systém, schovávající se za jménem demokracie,
je v přesném opaku k této myšlence, neboť je založen na nekonečném ekonomickém růstu, nesmysl samozřejmě, na filozofii plánované krátkodobé životnosti výrobků, to jsou ty kurvítka, a neomezeném drancování přírodních zdrojů. No, neomezeném. Ono nemůžeme říct, že něco bude neomezené. Ano, jakmile to dojde, nerád se sdělat. Nicméně, bohužel, nebo bohu dík, zatím bohužel, pro nás ty zdroje nejvíc teď, co jsou ještě přírodní zdroje, jsou v Rusku, že jo? Proto mají na ně spadeno. Všude jinde jim velmi rychle dochází a oni potřebují další a další růst výroby, aby se jim ten systém nesesypal. To prostě tak je a kdo je trochu schopný spočítat, kolik je jedna jedna, tak si toto může velmi lehce odvodit a zapomenout na různé keci různých vystudovaných ekonomů, kteří říkají úplný opak, nesmysly na entou. Hlavním ekonomickým a politickým cílem kapitalismu je zvýšení soukromých zisků, ano, bez ohledu na skutečné potřeby lidí a udržitelnost životního prostředí. Tak já nevím, já jsem dočetcem a připomíná mi to přesně člověka opravdu probuzeného, který se probudí a protože je trochu známý mediálně vůbec i mezi veřejností, tak má najednou pocit říct si to, co najednou vidí, co ho napadlo, nebo respektive co najednou vidí, když se trošku probudil, procitnul. Lidem, jako třeba já, nebo i vám, určitě, kteří se díváte, mimo některých, že jo, kteří se dívají jenom proto, aby mohli hanit, hledají jenom nějaké slovíčko, nějakou větu, kterou vytrhnou ze souvislosti a začnou ji potom někde, no, nebudu říkat co, vy víte, o koho jde. Tak vy víte, že toto pro nás není žádná novinka. Vy, co sledujete Svobodný vysílač, pro vás taky ne. Pro pana Kohouta patrně ano, ale neberme mu to za zlý. To je jakýsi osud a úděl všech těch, kteří se čerstvě probudí. Přesně tak to se začínají chovat, pokud mají nějaký povědomí už předtím vůbec, ano. Oni najednou vidí opravdu tu realitu, jaká ve skutečnosti je a hrozně se, když se jim odevřou oči, tak najednou opravdu začnou si všímat, sakra, dit, ono to je úplně jinak, než jak já jsem si to doteďka myslel. Kde já jsem žil, pod vlivem čeho já jsem takto žil. To je neskutečný. Takže, pane Kohoute, zatím nic nového, ano, nic nového, co tady čtu. Já se ještě musím kouknout, jaký to je datum toho článku. A on tady není. No, tak to je pěkný. 20. březen 19, vidíte, to je to tam velkým. Takže to je velmi čerstvý, to je ze včerejška. No krásný, tak to je super. Takže kapitalismus, ano, schovávají sice za demokracií, nekonečný ekonomický růst, nesmysl, filozofii plánované krátkodobé životnosti výrobků, realita, neomezeném drancování přírodních zdrojů, neomezeném ne, ty jsou omezené, ty jsou tím, že mají nějaké množství, že jich víc už asi není, ale drancování v každém případě. Cílem je zvýšení soukromých zisků, ano, na úkor ostatních. Nic nového pro nás, pan Kohout, výborně, odevřel oči, super. A protože je kapitalistický ekonomický systém vlastněn a diktován různými soukromými, navzájem soutěžícími vlastníky výrobních prostředků, tak se společnost zákonitě nedokáže dohodnout na žádné jednotné akci, která by zpomalila nebo zvrátila katastrofální globální klimatický kolaps. Pane Kohoute, ano, vidíte to velice správně, nicméně nevidíte ještě to řešení, který my už dávno patrně víme,
Samozřejmě nevíme, jestli by fungovalo stoprocentně, ale ekonomického hlediska a z matematického hlediska i ze sociologického hlediska je jasný, že by tam došlo minimálně k 90% zlepšení proti tomu, co se děje teď. Plácnul jsem samozřejmě číslo, nicméně dokážu si to představit, že by to mohlo být takto vysoké procento. A záleží na tom, co si dokážeme představit, protože o tom to je. Jestliže si něco nedokážete představit, tak to nikdy nemůže být realizováno. Ano, jestliže si společnost nedokáže představit, že by to mohlo být lepší, nemůže to lepší být. To je úplně jednoduché. Ano? Proto se chci omluvit, že jsem jako součást československého disentu slepě pomáhal zavést principy tzv. Individualistických lidských práv, která ve svých důsledcích vedou jen sobectví a atomizaci členů společnosti, tak typické pro kapitalistickou společnost. No, není o čem diskutovat, pane Kohoute. Ano, jenom prostě nevidím v tom pořád, ale nedivím se, pokud něco napíšete včera, po takové dlouhé době, kdy jste opravdu spal a nevěděl jste vůbec, která bije, tak to je ohromný, ale ohromný úspěch, to, co se vám povedlo. Zajímalo by mě, kdyby náhodou se k vám doneslo, a protože vím, že jste z Plzně, ale jestli tady povídáte, nevím, že o vás dnes byla řeč, pane Kohoute. Byl bych velmi rád, kdybyste se mi ozval sem do Svobodného vysílače a já bych vás velmi rád vzal do vysílání, pokud na to přistoupíte. Takže ještě jednou, nebo kdo ho znáte, pana Kohouta, do něj máte nějaký kontakt, dejte mi na něj. Já ho velmi rád pozvu do vysílání, aby se opravdu ukázalo, za jakých okolností tento člověk, kterýho jsem bral už za úplně ztraceného, za jakých okolností prostě dospěl k tomu prozření. Tak, já tu mám telefon, možná, že volá někdo, kdo bude ho znát. Hezký večer, tady je Svobodný vysílač. Hezký večer, já si akorát vytnul zvuk, já jsem začekal, že to takhle rychle. Vy jste se povídal tomu panu Kohoutovi, že? Ano. Jo. No, já jsem ho poznal jako jednou u jednoho ohně, chodokonský verit, bohý Tomáš. Ale takhle, já na něho nemám kontakt, ale normálně, kdybyste ho chtěl kontaktovat, tak si myslím, že by to šlo asi přes Facebook, že tam má normálně svoji stránku, kde i uveřejnil tady tu Já se snažím právu. Facebook vůbec nepoužívat, ano. Mě prostě jo. Hrozně vadí, takže Facebook ani tak moc ne. Já bych, kdybych měl telefon, určitě, ani mail se mi nelíbí, protože to je nemám tak... Nemám teda, no, to nemám. No. A nevím, no, jestli má nějaký, jakoby, jiný kontakt na sebe. No. A tak jako přes někoho by to asi šlo s ním. A nebo mou... Nebo jestli jste doma v tom, na tom Facebooku, zkuste třeba kontaktovat vy, řekněte, slyšel jsem vysílání na Svobodné vysílači. Já mu zkusím napsat. Ano, no. ano. Zkusím mu napsat, že... A dejte mu kontakt na nás a... Určitě bychom se propojili, pokud je tady někde v Plzni. Pokud ne, no tak přes Skype to jde tak tež. Ano, děkuju moc. Jasně. Jestli to je všechno, no, nebo jestli ještě něco jiného. Je takhle, vy jste ho poznal někde u nějakého ohně, poznal, jste říkal? Poznal, osobně, no. Já jsem byl totiž u kamarádky, vlastně jsme šli s ženou ke kamarádům na oheň a vlastně ona má dcerku a ženu taky a vlastně jeho žena byla kamarádkou... To je jako zase kamarádky mojí ženky, které jsme šli na ten oheň. Takže. Dobrý, to stačí. A bylo to docela vtipné, protože já jsem vůbec nevěděl, kdo to je a nějak jsme se tam dali do řeči jako u piva, že? Jak je to dlouho? Vlastně, jak je to dlouho? Takže já jsem jako, no už je to pár let, no tak no. 2-3 roky. A jak na vás působil tento člověk tenkrát? Jo, jako on byl, tak on jako člověk jako nepoznal v celém tom spektru, tak jako pochopil jsem, že jakoby pochopil jsem, že nějaké je to jeho názory, protože on celkem byl takový otevřený a jako to, no, dělal jsem si z něho i trošku legraci, protože on právě říkal, no, jako a ti mladí lidi, to by měli teďka pálit ty auta někde v té Francii a prostě jako, že už tenkrát byl vlastně jako hodně protikapitalistický, jako že říkal, že byl vlastně disident a že
A že vlastně teďka, když to vidí zpátky, takže tenkrát měl víc svobody než teď, jakože byl jakoby hodně protikapitalistický. A právě něco říkal s tím pálením těch aut, tak jsem pak mu druhý den ještě říkal, jak jsme se tam probouzeli, že jsem říkal, no Milane, ale vlastně jako nejblíž bylo vlastně to auto, jakoby ty naší hostitelky a to tvoje, tak právě bychom tam měli jít, tak jako říkal, no tak jako to je ta stará šunka, to bychom mohli spálit. A, ale jakože kdyby došlo jako na tu věc, tak nevím, no, jestli by byl tak nadšený. No, já, tak, já jsem jako, taky, je to jako taky prostě tak je to, kolem je to pět. Takový jakoby umělecký pošup trošku, no, ale no. Tak. Právě, no. Jako já jsem pro něho měl svým způsobem jako pochopení, ale tak prostě každý je nějaký a někteří lidi jsou takový víc ulítlí, někteří méně, no. Jako myslím si, že to má jako upřímně nastavené, že to není, že by byl něčím vyloženě placený, ale prostě to tak má nastavené, no, s tím milionem uprchlíků, to jsem třeba, to on to tam říkal, ale nevěděl jsem, že kvůli tomu byl na Václaváku a tak, že. Nevím, co s milionem uprchlíků, to opravdu nevím, o co šlo, jestli můžete teda upřesnit. Je to Milan Kohout teda. Ano, Milan Kohout, ano, nevím, já říkám. No, on byl na takové demonstraci, že říkal, jako, že Česká republika by měla přijmout alespoň milion uprchlíků. Jo, takhle. Tak jestli pak ty názory má i teď takové to, co? Nebo už došel k nějakým poznatkům? To si myslím, že to má pořád, že to mě od toho neustoupil, že spíš se asi dodatečně teďka omluvil. Já myslím, že to je asi nějaká jako z těch jeho performancí, že jsem vlastně omluvil za to, že byl v tom Dizentu, že to je jakoby jedna z těch dalších provokací, protože vlastně nejvíc provokativní je jako to, když proti tomu kapitalismu bojují bývalí jako dizidenti, že? Takže on si myslím, že je prostě jede tu linii, to je lehké provokace, no. Tak uvidíme. Uvidíme, snad se mi ozve a to by byl asi zajímavý pořad. Dobře. Děkuju moc za váš tov. Dobrý, tak zatím. Naschledanou. Tak, pojedeme dál. No, je to možná tak opravdu, jestli to je další jeho provokace. Nicméně tenkrát z jeho, já když jsem na něm se byl kouknout tady v Plzni, kde já už ani nevím, kde to bylo, to byla nějaká přednáška tam někoho ještě jiného, on tam dělal jakéhosi takového sekundanta jenom, tak to, co tam říkal, tak sice to bylo takový kontroverzní, přesně tak, člověk nevěděl, co si o tom má myslet, protože to bylo tak i tak. A on byl takovej patrně kam vítr, tam plášť, prostě kde mu to vyhovovalo, tak tam běžel, i když na druhou stranu zase možná ne, nevím, těžko se v něm vyznat, ale to není mojím úkolem víceméně, mě zajímají jenom ty záležitosti okolo toho, jestli to je další z lidí, který tak trochu prokoukl, protože takových přibývá docela, ano, docela přibývá. A já jsem tomu velmi rád a věřím, že i Svobodný vysílač na to má jistou, aspoň maličkou zásluhu. Možná, že i větší, kdo ví. Takže, proto se chce omluvit, ještě jak tady píše, sobectví atomizace členů, tak typické pro kapitalistickou společnost. Ano, být proti kapitalismu ovšem vůbec nic neznamená. To je zase jenom být proti něčemu. A jestli to má jenom nastavené tak, že je proti kapitalismu, tak je to velmi, velmi špatně, protože to fakt nic neřeší. To jenom rozmíchává další zlo. Být proti něčemu silně. Lepší je být za něco, pro něco, ne proti. Taková práva, ovšem tady píše, jsou jen falešnými lidskými právy. Tak, máme tady další telefon. Hezký večer, skoro už. Zdravím. Dobrý den, u telefonu Kamil Papežík z Brna. Já jsem si před chvílí zapnul vaše vysílání a vy tam hovoříte o tom panu Kohoutovi. Ano. Já teda úplně přesně, já jsem ještě zatím nepostřehl úplně přesně, o co jedna v tom vašem vyprávění, protože říkám, já jsem si to pustil před pár minutama, ale já jsem... Víte, o koho jde? Takový fousatý pán, že jo? Ano, jestli máte televizi, jestli máte puštěnou televizi, naší teda, ne, teďko, ne, no tak já ho tam jako ukazuju. Ano, takový fousatý, prostě, jakoby no, zanedbanej, takový poustevník, jo. No. A o něm se myslím, že říkalo, co si, že on někde na nějaké vysoké škole něco učí a tak různě. No jasně. Tím, že ale teda mě zaujal na té jeho postavě takový docela strašlivý skandál, který je na můj vkus úplně odporný, s tím, že se psalo, že on snad tedy
svůj ejakulát vylíval. Já jsem o tom mluvil, ano, tím je známej, tím je známej do nějaké svěcené vody nebo co a pak to tam různě v kostele. To. Ano, to je hrozný, to je šílený. Já jsem to zmiňoval na začátku, jste to neslyšel samozřejmě. Ano, tak to se omlouvám. Já jsem ho taky uváděl jako člověka, který se mi zdál jako odepsaný prostě, jo, naprosto, naprosto odepsaný, ale teď jsem dostal právě tady článek, nebo odkaz na článek, kde tady píše další, který prozřel, jo, tak proto jsem to čtu takhle a komentuju to rovnou, ty jeho názory, které jsou teda, prostě člověka, který teď přesně odevře oči, který vidí situaci, jak je, ovšem je úplně na začátku své cesty a vůbec není jisté, jestli se po té cestě dá dál, nebo jestli tam hopne do tý zpátky, nezačne spát, jo? Rozumíme si. Vůbec to není jisté. Ano, chápu. Tak se omlouvám, že jsem vás přerušil. Ne, v pořádku. Pokračujte dál, budu poslouchat. Ono už je stejně konec to. Tak já tak koukám konec článku. Takže tady ještě můžu přečíst nějaký komentáře, které jsou pod tím článkama a půjdeme na jiné téma, které tady mám snad připravené, pokud nikdo nezavolá něco jiného. Díky moc, pane Papežíku. Dobře. Děkuji vám. Naslyšenou. Tak. Teď ho tady vidíte na obrázku, je to příznačný, příznačný zjev, jak se říká, ale nemyslím zjev jako, vidíte, to je další slovo, když někomu řeknete, že to je zjev, tak každý to vidí jako pejorativní, hanlivý název, je to zjev, je to šílený, ale zjev je naprosto normální slovo, které ukazuje na to, že se něco zjeví, že tady se někdo zjeví, nic špatného, ale použijete-li to tak, prostě je to vždy v hádlivém významu. Je to zajímavé, takových slov je neuvěřitelně hodně. Stálo by to za to občas o tom udělat pořad, ale já bohužel tu paměť nemám takovou, abych si tolik těch slov prostě pamatoval, ano, takže to ne. Tak, komentáře pod tím článkem, ještě možná, že to za to bude stát taky, co tady je. Lubomír Hrozný. Omluvu přijímám a další vyjádření by bylo nadbytečné. Ve svém monologu byl sice patetický, ale vystihl se dokonale. Kondolence jeho potomkům, snad jeho geny skončí s ním. skončí s ním. No, fotografie za ním vypadá, jako by byl léčen v blázinci. No, jasně. Chce-li někdo, ano, tady to píšou o tom, vidíte to, chce-li někdo včera milion migrantů v Brně zbourat všechny kostely, ano, taky vzpomínám, to tam byl a chtěl bourat kostely, ano, je to psychopatický šílenec, patřící do Bohnic. Vidíte, a jsme zase, to je prase, co nastříkalo svoje semeno do kropenky v polském kostele. Ano, takže lidi si to pamatujou, ty jeho výtvory, to, co všechno udělal. Nicméně, to je přesně o tom, že když ho někdo automaticky člověka, a jakéhokoliv, nejenom tady toho, ale jakéhokoliv, automaticky odsoudí, odepíše, ten člověk už nemá šanci. Společnost, když ho eliminuje, zavře do basy, prostě nemá šanci. Rozumíte tomu? Tento člověk se ujistí v tom, že on je ten správný, že všichni po něm jdou a to je konec. Prostě já si to velmi dobře uvědomuju a proto se chovám trošičku jinak a jsem za to od různých i kolegů, jak si trošičku nařčen z toho, že jsem moc měkký na to, že prostě tím lidem dávám šanci, i když jsou už prostě pro ně odepsaný. Já si to prostě pořád nemyslím. Říkám, já dávám šanci do té doby, dokud ten člověk nezačne úmyslně škodit. Pokud začne úmyslně škodit firmě, společnosti, celé společnosti, nebo i někomu jinému, s kým je v kontaktu, úmyslně začne škodit, jako třeba pan Zlínský, který dostal šanci opět, ale bude škodit dál samozřejmě, protože ji nevyužil tu šanci, takže nedá se nic dělat, asi už bude odepsán u mě totálně, protože šanci nevyužil. Evidentně na to nebyl připraven.
Takže asi tak. A asi mu to bude dlouho trvat, než na něco takového bude připraven. Takže říkám to, že prostě dostat šanci, dokud není škodlivý, vyloženě konkrétně úmyslně škodlivý pro ten systém. Tím, že řekne, že by měl přijat, že by bylo přijato milion imigrantů, no, tím ještě neškodí, že jo. To je, může být jakási jeho provokace, aby byl zase něčím zajímavý. Tím ještě neškodí. Škodí až tehdy, kdyby se dostal někde na místo, kde by mohl těch milion imigrantů převzít, vzít sem. Pak by to bylo škodlivý. A to vidíte, že dělají třeba kolikrát i naši politici. To jsou ti, kteří škodí. A proto já politiky více méně odepisuju, dalo by se říct skoro paušálně, protože normální člověk skoro se do té vyšší politiky, nemluvím o těch nižších, ale do té vyšší politiky, kde jaksi už může o něčem, nechci říct rozhodnout nemůže o ničem, ale může něco vlastně zničit, něco může prostě posrat s prominutím, tak těm už prostě nevěřím a ty jsou u mě odepsaný, neboť ty už jsou nenapravitelný prakticky. Takže ty už začaly škodit prostě a to je konec. To je konec, jakmile začnu přímo úmyslně škodit, je to konec pro mě odepsaný člověk. Takže pan Milan Kohout sice vyváděl hrozné věci, ale myslím si, že ještě vyloženě úmyslně neškodil. Ano, toto, co předved, je odporné, hnusné, ale pořád je tady šance, že se z toho může nějakým způsobem, nechci říct vyléčit, protože vyléčit se z toho nenechá, že se z toho může nějakým způsobem dostat. Ano, tím, že začne nad sebou uvažovat. Ale to platí naprosto pro každého člověka v tomto systému současném. Naprosto pro každého, mimo těch, kteří začínali úmyslně škodit společnosti, sobě možná, i ostatním, pro ty to už prostě neplatí. Do té doby u mě mají čas. Ale takových moc není totiž, jo? Takových moc není, který úmyslně začnou škodit, ale proto je třeba dát všem ostatním čas na to, aby mohli se z tohoto svého snu špatného dostat. Tak, to byl pan Kohout. Ještě jednou upozorňuji, nebo prosím, kdyby někdo na něj měl kontakt, nějaký nejlépe telefonní, nebo mohl říct si, že o něm bylo nějaké povídání tady na Svobodném vysílači, aby si to případně poslechl a aby se případně ozval, docela rád bych s ním udělal pořad, i když by to nebylo vůbec lehké. Vím, že by to opravdu vůbec lehké nebylo, ale možná, že by to bylo velmi zajímavé a poučné, abyste viděli, jak se chová člověk ve stádiu raného probuzení. To je velmi důležité, protože takových je víc a víc a je třeba těmto lidem umět porozumět. Ono to totiž není vůbec lehké. Já si na to vzpomínám, na tu dobu toho raného probuzení. Už je to nějakých možná 15 let, možná 20, tak kolem 40, po 40. roce jsem se nějak probudil a to člověk začne dělat totiž takové věci, že si veškerý svý známý, kamarády, v rodinu úplně rozhádá, protože jim začne lézt šíleně, ale šíleně na nervy, neboť začne myslet, že on najednou ví všechno už, když přijde z toho totálního nevědomí do toho počátku toho vědomí, tak si začne myslet, že ví úplně, ale úplně všechno a všechny své známé kamarády ztratí a najednou kouká jako blázen, co se děje. A teď je na něm, jestli ho ty kamarádi, známí, rodina, to je to nejhorší, strhne zpátky do toho nevědomí a on pokračuje dál v tom nevědomí, anebo si to všechno uvědomí a začne
mnohem víc na sobě pracovat, začne si všechny ty věci dávat dohromady, které předtím absolutně nevnímal, a jestli se z toho dostane. Není to lehký život ani potom, ale můžu říct, že se to pozná, že člověk jde dál, podle toho, že opravdu vymění svůj okruh přátel, známých kamarádů a často i rodinu, často i přítelkyně, přítele a mnoho jiných blízkých lidí, protože on se dostal dál a ti to zůstávají. A to je opravdu na spolužití velmi, velmi těžké. Tady zrovna mi psala jedna posluchačka někde, a já nevím kde, až to mi to tady někde uteklo, možná, že jak to bylo s ní, že měla stejný problém a že se z toho málem zhroutila. No, a kde to bylo, no, kde to bylo, kdybych já to tak našel. Tadyhle to asi bude. Ale to není ono, ještě předtím, jede to už je tady odpověď. Ne, musím dál, vydržte chviličku, já se zkusím kouknout, jestli bych to nenašel. Tak asi ne. Tak asi ne. Psala mi prostě, že trpěla jako pes vedle svého manžela, protože on ji nenechal ani prostě meditovat nebo cokoliv jiného. Jakmile si pustila třeba Svobodný vysílač nebo jakékoliv jiné rádio nebo to, kde se o tom takto mluví. Takže jí okamžitě začal nadávat, co to poslouchá, dělal z ní prostě. No, hrozný. Dovedu si představit, jaká ta žena měla utrpení. Tak, máme tu další telefon. Hezký den. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Tady je Jana z Nejtku. Dobrý den, jak mluvíte, pane Hláska, o tom probuzení. Ano. Tak já to znám taky jsem to zažila. Pamatujete si na to hlavně, jo? Pamatuju se, jak reagovalo okolí. Ano. Ale já jsem taková, že nikoho nepřesvědčuju, nechala jsem si to víceméně pro sebe. Tak to jste byla, já do toho vstoupím, to jste byla vyloženě teda výjimka, protože většina těch lidí, kteří se probudí, začnou okamžitě přesvědčovat ostatní, jak jsou pitomí s prominutím a že je třeba dělat to tak a tak, jak oni se probudili, že oni to jako vidí jinak. A tím je právě od sebe odradí, rozumíte? Pokud jste to tak nedělala, tak jste to dělala velmi dobře. Velmi dobře. No, právě chci říct, jako, že začínám pozorovat u svých přátel a v rodině, že si začínají taky probouzet. Mm-hmm. Jo. Nejsou tam už ty výpady jako takový nepříjemný reakce třeba na něco, tak já nemám ráda střety, těm se vyhýbám. Ano. A jako vidím, že se probouzejí. Ono to trvá, ale je-li člověk trošku přemýšlivý, tak určitě na to časem přijde. Ale bohužel tyhle ty procesy jsou nastavený na dlouhou dobu, na dlouhý čas a mezi tím může být pozdě. Tak ano. To je jako na tomto špatný, ale jako chtít někoho přesvědčit je velmi těžký, to jako ani neskouším, ani to nesnažím se to dělat. To jste pochopila velmi dobře, protože já vám říkám, 99% lidí, kteří se probudí, začínají o svém novém nabitém jakoby vědomí ještě, začínají velmi přesvědčovat. A to je to, co všechny odradí. Taky se vám stalo, že jste prostě vyměnila své přátele, možná i v rodině, jestli nebyl problém. Zůstala jsem u nich. Já mám velmi tolerantní přátelé, já sama jsem taky tolerantní. Ano. Ale jako shledávám dost často, že se mě zeptají, prosím tě, a co si o tomhle myslíš, nebo o tomhle myslíš. Ale to je v pořádku, pokud tak, oni aktivně přijdou, tak je třeba na to reagovat. Velmi třeba, ale nezačínat sama. No, přesně, tak když
se mě přímo zeptají, tak jim odpovím, co si o tom myslím, ale velmi krátce, tak nějak nepřesvědču nikoho, ne, protože to nemá smysl. To má opačný účinek. Přesně tak. Přesně no tak. A jenom chci ještě takový dovětek k tomu panu Kohoutovi. Já si myslím, že ten pán dělá všechno na efekt, aby vzbudil pozornost. Je to možné. Paní Jano, no, je to možné. Bez toho nemůže žít. Ano, ty jeho přesně. Výstřelky jsou přesně o tom a on, když si ho nikdo moc nevšímá a nemluví se o něm, tak je nemocnej. Protože obyčejně takovýhle lidi prostě, já bych řekla, já si tak nějak vystačím sama a tím, že poslouchám rádio, všechny ty svobodné stanice, nezávislý, a jsem spokojená, jako přemýšlím si o tom, o čem se povídá, srovnávám si, že jo. Zavoláte jako, občas se svými poznatky no, do vysílání, což je velmi, tak, velmi tak. Dobře, ano. Máte no, to v hlavě no. Opravdu srovnaný, to je vidět. No. A nemám potřebu jako se ke všemu vyjadřovat, to teda zase ne. Jo, takže jenom tohle jsem vám chtěla říct ke svému probuzení. A já jsem k tomu probuzení dospěla už tak, no, asi v roce 90. Jo, v roce 90 jsem prokoukala už takový nějaký neupřímný hry, no a tak... To já tak je to dlouho, no. Dva roky, tři roky po. Tak 93, no, když jsem začal si říkat, sakra, tady něco nehraje, jo? Jako k tomu probuzení minulý systém versus tento systém, ano, že tady něco není v pořádku. Ale co se týče jako duchovního probuzení a podobně, tak to bylo v jiné době, to bylo ještě déle. To bylo možná ještě až tak v roce 2000, bych řekl. No, tak člověk zraje jako víno a s přibývajícím časem prostě moudří, takže já vám přeju, abyste zmoudřili ještě víc. Paní Jano, mělo by to tak být. Ne, vždy no, to tak je. Vám hezký podvečer, já pane Hlapka, naslyšenou. Naschledanou. Tak, fajn, to byla paní Jana. Vypadá to, že velice moudrá žena. Ano, děkujeme paní Jano. Tak jenom tady ještě k té paní Iloně, vidíte to, to byla paní Ilona. Takže ta, která si opravdu asi něco užila a tady čtu, co tady píše, ale to už je taková odpověď, to už není ono. No, nevadí, koukněte se. Pana Kohouta máme za sebou, říkám, možná, že se někdo ozve. Pokud teď nemáte nikdo nic tady a nezavoláte a nemáte nějaké téma, které by bylo vhodné možná trochu rozebrat hlouběji, což si myslím, že je vždycky to nejlepší, než říct si, konstatovat nějakou špínu nebo sviňárnu, kterou nám zase provedli a lamentovat nad tím, to si myslím, že až tak moc k ničemu nevede, spíše naopak, protože když jsou lidi naštvaní, tak to opravdu není zrovna dobré. Naštvanost není to, co nás může spojit. To je věčný omyl, že všichni říkají, pojďte k nám, nejlépe do strany, my jsme taky naštvaní, jsme taky proti tady tomu, půjdeme společně proti tomu. Ne, to fakt nefunguje. Už by si to mělo konečně lidstvo, národ uvědomit. Toto nefunguje. Věřte mi, že ne. Na naštvanosti se nenechá spojit ani náhodou. A už ne vůbec pozitivně přemýšlet v tomto směru. Vůbec to nejde. Už také proto, že všimněte si, že to dělají třeba i mainstreamová média, že se snaží těma svýma zprávama lidi ještě více naštvat. Oni už se nebojí říci,
anebo nebojí. To už je v uvozovkách nebojí. Oni to přímo říkají. Věci, které by ještě před 10-15 lety vůbec neřekli, protože by lidé řekli, ale to přesně děláte vy, toto, co to tady říkáte, to dělají ty politici a vy to teď po nich jdete taky. No ale oni zjistili, že to tak je v pořádku. Neboť když vyvolají nějakou kauzu, tak lidi se na to vrhnou, začnou o tom společně nadávat a společně si vybíjet tu energii, kterou oni potom pěkně odčerpají od nich, kterou vydávají ze sebe ty lidé, tu negativní, oni si ji odčerpají. To je taková v uvozovkách potrava pro ně, oni to potřebujou. Ano, to je velmi, velmi důležité pro ně. No a zároveň to odvede pozornost od toho, co se děje a budou si v pohodě dělat to, co chtí dál. A pak vás postaví před hotovou věc. Takhle jsme rozhodli a šmitec. Hotovo. Vy jste si nás zvolili, my jsme tak rozhodli. No a pak všichni koukáme jako blázní, co se vlastně zase stalo, o čem zase rozhodli, co zase na nás ušili a podobně. Takže je třeba to řešit od počátku, ne ty důsledky, které tady jsou. Ty budou furt stejný, dokud jak si nezměníme ten počátek, ten systém. A teď, když říkám změna systému, tak aby zase někdo neříkal, že chci měnit demokratický systém na, já nevím, na kterýkoliv jiný, protože oni dnes nic jiného neuznávají než demokratický systém. Nicméně musel by to být demokratický systém, abych ho nechtěl měnit. Ano? Pokud by byl demokratický a nebyl na principu této dravé konkurence, která nic nepřináší, na to už přišel i pan Kohout. Konkurence za účelem co největšího zisku je velmi špatně, to vůbec není dobře. Kdyby konkurence za účelem co největší kvality nebo poznání nebo já nevím čehokoliv jiného, nikoli v zisku, tak bych to docela i jako konkurenci nazýval a řekl bych ano, je to v pořádku. Ale takto to v pořádku není, vážení, ani náhodou. Tady je třeba spolupráce. Spolupráce, kooperace, koordinace, takovéto věci, které je třeba, ale ne za účelem co největšího zisku, ale za účelem toho, aby lidé se měli lépe. Proč musí pořád dřít od rána do večera, proč musí být pořád ve stresu, aby se měli lépe. A především, aby se měla lépe ta planeta, aby jsme ji nemuseli drancovat, aby jsme nemuseli tady válčit, to znamená ničit, to je největší ničení té planety, že jo? Protože tam se používají potom látky a já nevím, výbušniny, nedej bože, samozřejmě radioaktivní, že jo? Tak o čem si budeme povídat. Takže najednou to prostě nikomu nevadí, že jo? Tak To je ten průšvih. A to je jenom díky tomu, že se jde neustále za co největším ziskem, nikoliv za co největší kvalitou a spoluprací. To je ten rozdíl. Tak, já bych dal teda jednu písničku a pak se koukneme, pokud někdo nezavoláte, ještě na něco jiného. Já bych řekl, že jsem tady připravil ten, co to je, ten youtuber Kovy, předminule jsme s tím začali, to je taky taková neuvěřitelná manipulace ze strany neziskovek, jako je Člověk v plísni a zároveň české televize, mainstreamu a podobně. Samozřejmě do toho navezli i toho s proměnutím trochu takového teplejšího, nebo jak bych to nazval, takového člověka, který se přiznal jako homosexuál, tak ho do toho navezli, nic proti homosexuálům samozřejmě. Ale je zvláštní, že těch lidí v těchto oborech genderově orientovaných nějak podezřelé hodně přibývá. Už to nevypadá, že jsou to 4%, jak je to normální prý v populaci, ale tam vypadá v těchto kruzích jich je pomálu 50%, bych řekl, jak to koukám, protože z každého něco takového, nějaká taková to, nech si říct, úchylka vypadne velmi, velmi brzy.
když začnou být nějací takový trošku to známější. Tak, já dám jednu písničku, ani nevím kterou. Dám tam tohle, jak rozkradli naši zem a teď kradou budoucnost. Není to nic optimistického, ale něco na tom bude. Zpívá to Jorek, nevím, bývá to dost takové ponuré písničky. No, ale ono to téma opravdu nic příjemného taktéž není. A pokud se chceme bavit o něčem takovém, tak musíme jít až do těch temnot, abychom tam zjistili, kde tam to světlo nám schovali, kde je schované v tom koutku někde. My ho tam musíme hledat, protože jinde ho nenajdeme, než tam. To světlo existuje, ale oni nám ho vzali, schovali. Naším úkolem je to světýlko někde na konci toho tunelu najít, protože to je to, co vás rozsvítí, co vás prostě najednou se přestanete bát. Najednou zjistíte, že všechno je úplně jinak, že všechno začíná fungovat a podobně v těch vašich hlavách. Tak, máme tu další telefon, já ho vezmu. Hezký večer, takže ještě vás vezmu do vysílání, než dám tu písničku, povídejte. Jo, dobrý večer, Petr Střebiče. Jo, ahoj Petře, cože mi nevoláš na to, no dobře, tak povídej. No, jenom jak se mluví o tom, jak o probuzených lidech a tak, tak chvílemi mluvím v práci třeba u večeře nebo tak nějak s lidma, a že to stojí za prd, že si tady dělají na schválit, si stěžují, tak říkám, no jo, tak jsem to začal probírat, jak to asi chodí a že o peníze nejde a takový a asi tak 4 hodiny melu a oni se mi ještě na něco ptají, jako jo, aha, takhle a pak jdem od večeře a řekl, tyhle, to je, co ty meleš normálně, jako na mě se dívali, že nějaký sci-fi a tak dále, ale celou dobu to hltali a nakonec normálně totálně odmítli, smetli, že jsem nějaký mogor. Ale já bych nemluvil, kdyby jako mi nepřitekávali a mě neptali se dál. Ale to určitě tam byl kolektiv a teďko jeden z nich podle mě, nebo dva z nich. Byli tam dva vedle mě a jeden a potom... A jeden začal tímto způsobem a ostatní, protože to je patrně člověk, který bude trochu výřečnější nebo prostě takovej... A mě se ptali oba dva, jako by byli oba jako dobře. Jasně. A najednou... Jasně, ale jeden z nich potom prostě nějak promluvil, nějak tě patrně zdehonestoval a ten druhý se k němu přidá automaticky. To tak bývá i v kolektivu, kde už to vypadá, že ten kolektiv začíná jako vnímat, že začíná to poslouchat, třeba skupina lidí a najednou tam stane jeden a začne do tebe prostě jet, začne tě co si za pitomce, co si za hlupáka a podobně, jo. Použije takové ty nefér prostě argumenty, které jsou všeobecně známé, že jo, který oni používají, na který se nenechá odpovědět, prostě to nejde na to odpovědět, jako, protože to je všeobecně zavedená lež. Já nevím, jako třeba, a ty jsi tady, koukně se na ty komunisty, jak to tady stálo za hovno, jak vraždili a to všechno, no to, prostě proti tomu nemají říct, protože by si musel si říct, a koukně se tady na ty a už se to začne hádat a to je špatně, jo. Takhle začne a teď se pozná ty lidi, jaký jsou prostě, jaký jsou slaboši, jo, protože oni se okamžitě přidají na stranu toho, který v tu chvíli je jakoby silnější, ano. Ty jsi byl do jisté doby zajímavý pro něj a jsi se mu jevil jako možná perspektivně i silnější, ale do té doby, než začal ten druhej, který vytáhl určitě nějaké takovéto argumenty, v tu chvilku on otočí a smete ho to zpátky. Ne, s takovýma lidma nemá cenu, jo? Já takhle mluvím třeba s více lidma, třeba jednotlivě, on je to lepší, jednotlivě je to lepší. A normálně jednotlivě ty lidi jsou většinou otevření a většinou mi to odkejvou, ale jak jsou v kolektivu, tak už zase ne. Tak mají strach, prostě. Já když takhle mluvím častěji, tak on je to nahlodává,
A pak už tak za tu dobu tak jedna jako jinak a tak. Jo, ono se to v nich probouzí, ale musí se po částech a častěji a po kouskách a během nějakého několika měsíců tak ono se to probudí a pak už mě berou a i se mě ptají, jo, jak kdo teda a už jako proti tomu nejsou a různě, no. No, řidič třeba, když někdo přijede kamion takhle, tak někde otevřený, jo, na tom něco bude, hele, a to, a jaký, jo, jako dost to, každý něco je, má nějaký téma, na který se chytne, no. Ono ještě lepší je jako odmítat, jo, když vidíš, že by měli zájem, tak jako říkat, ale hele, prostě, víš co, to nemá cenu. Já to vždycky tak jako zaokrouhluju, že to může být jinak a tak dále, jo, ale no. Prostě... Ne, lepší, no. Ještě úplně lepší je odmítat, říká, ale prosím tě, na to nemáš, stejně ještě vůbec, to vůbec nemůžeš slyšet nějaké takové věci, nech to bejt, spí si dál, v pohodě, jo, a toho buď naštve k tomu, že to začne přemýšlet trošku, anebo opravdu jde, a máš klid s nima, no, a je pokoj, jo. Takže asi takhle. Já to začnu jako prvně mluvit jako spíš sci-fi a pak to zavádím sci-fi versus to, co se děje. A oni se pak jako chytají spíš, jo. Já prvně mluvím jakoby sci-fi jako schválně, aby to bylo poznat, jako že to je jakoby nesmysl a pak srovnám s čím, jako to, co se děje tady, jo. A nebo tak, jo, a už se jako chytám, přemostuju to, jakoby. Jo, a co se vlastně děje, jo. Vždycky, no oni začnou nějaký téma, já začnu téma jakoby sci-fi pro ně a oni se pak chytou mezi tím, jo, jaký je v tom rozdíl, že v tom rozdíl kolikrát není, no to je jedno, podle toho, o čem zrovna mluvíme, a někdy o zdraví, někdy o lidech a někdy o něčem jiným, no to je jedno, no. Dobře. Ještě něco, nebo? Dobře, vše, asi, jo, já budu se tak, jo, tak končit stejně, jo, tak díky. Jo, děkuju taky moc, ahoj. Tak, takže to byl Petr Střebíče. A já tam teda pustím tu slíbenou písničku a pak se koukneme ještě na toho Kovyho a na tu jeho lumpárnu, co předvedli všechno společnýma silama, zase ten mainstream. Budeme se snažit ukázat na ty jejich manipulace jako blázen, naprosto nehorázný manipulace. Tak jedeme na to písničku. Rozkradli naši zem ti, kdo ji měli chránit. Majetky vzali útokem, my nemohli se bránit. Potomci hrdinů, ne, špína bez páteře, jdou cestou zločinu, bzdí u večeře. Politik krade ve dne v noci, čím více lží, tím víc moci. Vlastence rasistou v TV nálepkují metodou salámovou, svobody ukrajují. Naše zem umírá bez hrdinů, bez hranic, EU nás vydírá za hnutí Mítrnic. Pískne se v Bruselu a už aportují, řepky na poli se těžko lidé nají. Vraždí se v Doněcku, v Paříži na Sinaji. Šílená Hausfrau v Německu zve hosty, co nás roztrhají. Ruska se straníme, dnes posloucháme NATO, bát se prý nemusíme, ale už skupují zlato. Západ se změnil, ale změnil se i východ, za polopravdy platíme a prorok hlásí příchod. Tak jako hejno krkavců snesli se na tuto zemi, aby vyklovali každé zrnko zlata a stříbra. Nemají slitování. Jejich srdce zjedovatěla touhou po bohatství. Se vším kupčí,
všechno prodávají. Chceš pokřít dítě? Zaplať. Chceš loupit a vraždět? Zaplať a bude ti odpuštěno. Ale pak, kdyby sám ďábel zaplatil, vstoupil by na nebesa a za peníze takto vydřené z chudého lidu koně krásné chovají, čeleť nepotřebnou drží. V kostky hrají a na své kuběny kožichy drahé věší. Zatímco Kristus chodil bos a neměl, kde by hlavu složil. Však poznejte se vy, zloději chudého lidu, neboť Bůh i lid vás vidí. Mistr Jan Hus. Tak, vážení posluchači, já jsem nechtěl pustit ještě jednu písničku, ale mám tu telefon a protože interakce, tak to musím vzít do vysílání. Trochu mi to rozhodil, ten telefon. Hezký večer, jste ve vysílání, rovnou povídejte. Dobrý večer, u telefonu Kamil Papejch z Brna ještě jednou. Dobrý večer. Já jsem chtěl trošičku navázat na to, jak jste mluvil o tom, o takovém tom vnímání toho světa pro a proti, nebo takovém tom vnímání jakoby spíše těch dobrých zpráv a špatná, nebo zase naopak špatných zpráv. Nevím, jestli jste si všiml, já jsem vám do na Skype ano, na e-mail poslal obrázek a s tím, že vlastně já jsem se zabýval před pár dny takovým, nebo takhle vůbec, mě to docela zajímá, s tím, že mě zajímá vlastně jakási taková duševní, nebo jak bych to řekl, pohoda lidí. A podíval jsem se na statistiky ohledně sebevražd, s tím, že mě zaujal právě graf, který jsem vám aj poslal. A už je na obrazovce, už je na obrazovce pro lidi. Tam je docela dost zajímavé to, že vlastně někdy se lidi v úvozovkách smáli tomu, že za socialismu bývaly v televizních novinách spíše takové dobré zprávy, že prostě se sklidilo. Já nechci obhajovat nějak socialismus, že byl dobrý nebo takhle, ale rád srovnávám různé věci a snažím se vyhledávat, jestli se někde dá najít něco dobrého, co by se dalo využít třeba do budoucnosti. To jsme na tom stejně, ale to se neubráníte potom, že prostě obhajujete ten socialismus, protože mnohem lepší byl samozřejmě. A zjišťuju, že čím dál tím víc, že byl lepší. Takže tomu se prostě neubráníte, tomu se nemusíte omlouvat. Prostě to tak bylo. My zase to pamatujeme, tak to prostě víme. Povídejte dál. Jo. No a právě s tím, že někdy na mě působí to, že vlastně za toho socialismu jakoby ta vládnoucí elita se snažila o to, aby lidé vnímali ty pozitiva. No a pozoruhodné je, že za tu dobu toho socialismu počet sebevražd docela dost výrazně klesnul. Ano, je to tady vidět na tom grafu. To je taková docela dost zajímavá věc. No a s tím, že teda bych plynule přišel k tomu tématu, jak jste říkal, že budete hovořit o tom kovím. Můj syn 14 lety byl nucen se teda zúčastnit jakési ty akce Jeden svět. Opravdu? A zajímavé. Jak zajímavé nucen? Je, že v 9. třídě, nebo když je už 14, 9. třída, nebo už chodí to někam? Já vás teďkom strašně špatně slyším a nerozumím. Teď už by to mělo být lepší, je to tak? Ano, tak. Teď už vám rozumím. Ano, ono to možná koktalo, trošičku se stává. Mm-hmm. Nicméně do vysílání to bylo v pořádku. Je 9. třída nebo 14 let říkáte? On chodí do sedmičky. Do sedmičky, je mu 14? A je mu, teďkom měl 14 včera. To je zajímavé. Dobře. No, tak my jsme ho dali o něco později do školy, že šel až v 7 letech do školy, takže proto. No, ale s tím, že... A on byl nucený, říkáte, byl nucený. A vy jste jeho otec? Jo. Jste jeho otec. Říkáte syn, já jsem to nevěděl přesně. Dobře, takže vy jste jeho otec a... To, jako on přišel s tím, že byl nucený, nebo vy jste to zjistil, že byli nucený celá třída?
víte co, oni byli všichni přinuceni jakoby takovým způsobem, že prostě se, to vlastně v jistém smyslu se to pojalo, jako si to vzpomínáme my za socialismu, jo, prostě se jde do kina a účast je povinná, jo, s tím, že my u nás v rodině si povídáme o těch politických věcech a tak dále, takže já jsem to ani nehrotil takovým způsobem, že bych třeba v té škole podnikal nějaké kroky, že bych řekl ne, prostě to já nechci. To jsem se vás právě chtěl zeptat, proč jste teda nesměl do školy. Já bejt na vašem místě, když už o tom takto mluvím, já bych okamžitě naklusal na ředitele a okamžitě bych mu tam dal sodu jako blázen. Nekoukal bych na levo a na pravo, vám říkám, na rovinu. Jo, já vás chápu, ale s tím, že já jsem to teďkom prostě, tady tuhle věc jsem takovýmto způsobem nechtěl řešit, ale... A ještě, víte, co bych ještě udělal? No? Ještě, co bych udělal, řekl bych, tak když vy štvete, nebo taháte vaše žáky no tak, do takovéto svinstva, tak to je jedna strana, to jsou neziskovky, to je stát. Koukněte se. Pane řediteli, jestli si myslíte, že jste teda vyvážený a že teda opravdu jste k ničemu tady na svém místě, tak já vám pozvu někoho jiného. Kdo vám o tom bude mluvit opravdu tak, jak to je? Jste ochotný tuto přednášku povolit někomu úplně jinému? A my jsme se o tom bavili třeba s Mírou Zelenkou, že bychom něco takového klidně dělali po těch školách. A ohlas samozřejmě žádnej, to je jasný, protože to si nemůže dovolit. Jestli by byl schopný tento člověk, každý z těchto ředitelů nebo z lidí, kteří mají vliv na to, co se tam na té škole děje, jestli by byli ochotní přijmout i jinou přednášku. Chtí pořád přece vyvažovat, ne? V televizi má být všechno vyvážené, říkáte. Všude mělo být všechno vyvážené. Ať si dělají sami všichni lidi teda ty názory, jak oni říkají. Tak proč tam nepřipustí respektive druhou stranu? Proč ne? Takto je třeba na ně působit, na ty lidi. A viděl byste hned, co to je za člověka. Buď vám začne říkat, že to nepřipadá v úvahu, tak to je sluníčkář jako vyšitej, anebo vám tam bude v koutku říkat, ježiš, to já nemůžu, abych přišel vo flek, nezlobte se na mě, to já fakt nemůžu, já vím, že to tak je, ale já nemůžu. No tak to je ještě horší člověk tohleto, jo, než ty sluníčkáři. Protože to je ještě horší. No nic, no, povídejte dál, já se omlouvám, jestli na to vstoupil. No v pohodě. Já jsem, no a ale fakt je takový, že my s dětskama o těch politických záležitostech se bavíváme s tím, že já se snažím dětska vést k tomu, aby byli kritičtí i třeba k tomu, co říkám já, abych jim dal prostor přemýšlet, aby si sami oni na to přišli. No a on ten kluk mě dneska říká, tati, představ si to s tím, že já teda použiju svoje slova, které bych já řekl, ale on mi to řekl svými těmi dětskými slovy, ale řekl mi něco v tom smyslu, jako, tati, to byla úplná demagogie, oni do nás chtěli nalívat nějakou politickou propagandu, ale my jsme na ně kašlali. Takže prostě už ty děcka, jo, v té sedmé třídě třeba jsou schopní začít rozpoznávat, co je propaganda, co je nalejvárna a jsou schopní být třeba i kritičtí. Jo? Takže prostě připadá mi to, že to je trošičku jakoby třeba za toho socialismu, když nás nutili k něčemu, tak my jsme taky se snažili, že jo, kriticky se na to dívat a říkali jsme si, že je něco prostě jenom nějaká taková prázdná propaganda, no. Je to smutné v jistém smyslu, no. A vy na to asi navážete tím, jak budete vlastně mluvit o tom Kovim, že vlastně on se k tomu nechal taky tak nějak... Ale to já nevím, jestli se k tomu nechal nebo ne, jo. To opravdu já ho nemůžu nějak soudit, já jenom to beru tak, jak to je. Nic víc, nic mín, jo. Jasně, prostě já se budu snažit jenom v tom hledat a můžeme společně, ne jenom já, pojďte společně v tom hledat prostě ty svinstva, ty manipulace, které tam v tom samozřejmě jsou. A je jich tam mnoho. Je jich tam šíleně úplně, neskutečně mnoho. Jo? A je to z toho cítit, smrdí to z toho přímo, když řeknu tak, takové slovo. Je to hrozný, co tam předvádí. Takže toto je třeba poukázat, aby lidi si dávali... Skutečně oni svým způsobem mají pravdu, to, co tam říkají. Jo, akorát, že to myslí úplně opačně, úplně zvráceně, aby si dávali pozor na alternativy. Jo?
Ale kdyby to řekli aspoň všeobecně, dávejte si pozor na všechny, i na mainstream, ale to ne. Oni tam řeknou, když to není podepsaný, nebo to, tak na tomu nevěřte. A když vám to podepíše ČTK, která bere informace, to se tady dozvíme hned, od důvěryhodných zdrojů, jako je Reuters, já nevím, CNN a podobně, tak tomu můžete v pohodě věřit, to je v pořádku. Jo, tak takhle to řeknou úplně na plnou hubu a to už je manipulace jako blázen. Přesně říkají, koukněte se to, co dávají v televizi, tak tomu věřte a všem ostatním nevěřte. No, přesně tak. No. Třeba když jste vzpomenul to CNN, tak vlastně oni, já jsem teďkom nedávno nějak titulkoval video, které jsem někde našel na internetu a dával jsem to na já někdy prostě otitulkuju nějaké video a dám to na Facebook nebo na YouTube a s tím, že teda to video bylo, kde vlastně tam oni ukazovali na to, jakým způsobem CNN zmanipulovalo absolutně zprávu o Venezuele, kdy oni si s kamerama a ti reportéři stoupili takovým způsobem, aby byli vidět jenom lidé, kteří odcházejí z Venezuely. Jasně. A udělali reportáž o tom, že lidé z Venezuely musí utíkat, protože nemají co jíst a musí utíkat do Kolumbie a tam si nakupují jídlo. A přitom když potom ti reportéři, kteří to vysvětlovali, jakým způsobem to CNN to zmanipulovalo, tak vlastně zabrali, já teda nevím, co to je za televizní stanici, ale zabrali prostě celý ten most a tam je vidět, jak prostě lidi se tam procházejí jako na kolonách sem a tam, že to je prostě úplně jakoby v úvozovkách volné místo na procházení pro občany, kteří tam žijí a dokonce tam zmiňovali to, že vlastně Kolumbijci, kteří žijí v tom příhraničí té Venezuely, takže vlastně těží z toho, že Venezuela podporuje své chudé občany, protože zboží, které venezuelská vláda distribuuje za nějakou nižší cenu těm chudým občanům, tak to zboží je potom prodáváno na černém trhu i v té Kolumbii. Té Kolumbii, jasně. Tato skupujou. Jestli ho můžou koupit. Protože kolumbijská vláda je úplně třeba odřízla, nevím, se v tom smyslu. No. Jasně. No, ale to bychom si mohli povídat strašně moc dlouho. Já budu končit a povídejte vy a já budu zase rád poslouchat. Mějte se hezky. Děkuju, naschledanou. Tak, to byl pan Papežík. Jedeme dál. Takže tuto první část už jsme tady jednou nebo dokonce snad i dvakrát nějak projížděli, vždycky jsme se nedostali ani na konec, protože jsem to komentoval, ono opravdu je co tam komentovat, tak já to projedu, i tu první část jen tak v rychlosti, možná jenom upozorním opět na něco, co se mě osobně tam nezdá, kdyby vám se tam něco nezdálo, tak zavolejte klidně a řekněte mi, tady jsem si všiml nebo všimla toho, že tam udělal takovou tu manipulaci, takovýto svinstvo. A můžeme si o tom, já to vrátím kousíček zpátky a můžeme si o tom samozřejmě popovídat. Doufám, že mi to bude pustit nějakým způsobem. Sakra. No, nevím kde, tadyhle. Ne, a nejde. No, tak to je ono přesně. Když to má jít, tak to nejde, ale kdyby člověk, aha, ono tady, šipčička tady skovaná za rohem. Jinak se on to odvírá všechno. A nic, jo, až teď. Tak si to poslechneme ještě jednou. Koukejte na to pozorně, vážení. Stojí to za to. Ahoj všichni, tady Kovy. Vítám vás u mediálního ringu, kde vám představím 5 klíčových otázek, které je dobré si klást, pokud vidíte článek, reklamu nebo nějakou zprávu. A určitě si teď kriticky kladete otázku hlavní. Proč si při čtení zpráv vůbec nějaké otázky klást? Odpověď je jednoduchá. V dnešní době fake news, dezinformací a informačního přehlcení je rozpoznání falešné zprávy nebo odhalení nedůvěryhodného zdroje skutečně důležité. Takže otázka číslo 1 je jasná. Kdo?
Stejně jako YouTube patří Google, Messenger Facebooku a tyhle rukavice mě, protože jsem velký boxer, tak někomu patří i noviny a zpravodajské weby. A komu? Různým majitelům, často miliardářům, kteří vlastní takzvané mediální domy. Pod ty jednotlivé weby, noviny, časopisy či televizní kanály a fora spadají. Vlastnictví médií bývá dobrý biznis. Jako čtenáři bychom ale měli jasně vědět, čí. Na otázku, kdo vlastní, tak dostat odpověď. V těchto médiích pak působí novináři. Když tedy čteme článek, měli bychom dostat další jasnou odpověď. Tentokrát na to, kdo daný článek napsal. A nyní je čas na dotazy. Jak to máte s novináři? Asi ne vyloženě jméno, ale znám třeba obličeje často, že si jako vzpomenu, že jsem ho někdy viděla. Nevím, jak se jmenuje křesným jménem, ale Šídlo. Tak ten na Seznamu něco publikuje? Z hlavy asi ne. Ne, nemůžu se vzpomenout. Ta paní, co moderuje 168 hodin Nora nějaká. Informovat, zprostředkovávat ty informace nám, který se například nedostávají do míst, kde se něco děje. A taky ohledně naší politiky, abychom věděli pak, co můžeme volit a co ne. Tady to bylo krásný, abychom věděli, co můžeme volit a co ne. To je opravdu krásný postřeh, mladá slečno, opravdu. Myslím, že to jsou vlastně jako pojistka demokracie, že? Pojistka demokracie, novináři, tak jsem si tak vzpomněl na pana Kundru. To je pojistka demokracie, sakra. Měl by být objektivní, neprosazovat nějak extrémně svý názory, mít nějaký jako víc pohledu na tu danou situaci. Víc pohledu na danou situaci, dalo by se říct si více názorů? No, to bych se rád zeptal, mladý slečny, jestli vůbec ví, co to je. A měl by psát pravdu. Co jsme se dozvěděli? Za prvé, novináři nejsou úplně velké celebrity. A za druhé, správně bychom měli jednoduše dohledat, kdo napsal článek a kdo vlastní web, noviny nebo časopis, který čteme. Pod článek. A já jsem zase u toho, proč kádrovat, milí kovy? Proč kádrovat? Ty to je přece nesmysl. Jde vám o to, kdo? Jde tě o to, kdo? Nebo jaký je obsah a co má sdělit ten článek. Přece, když by to měla být zpráva, informace, která je jasná, která je pravdivá, kdybychom tomu mohli věřit, že to tak je úplně jedno, kdo. Důležitý je co a hlavně, jaký to má účel, jestli informovat, nebo manipulovat a dezinformovat. To, jak si, jak tak koukám, tě vůbec nezajímá. Hlavně jsi se dal do služeb těch největších sluníčkářů, jako je člověk v plísni. Článkem můžeme ale najít i zkratku, třeba ČTK, což znamená Čekám tučňáčí katastrofu. Vtipné, opravdu vtipné. Samozřejmě, vtipkuju, ČTK znamená Česká tisková kancelář. A znamená to, že článek pochází od nich. Další agentury jsou například Reuters, AFP nebo třeba AP a od nich... Tak, já to mám trochu nějaký skovaný tady, sakra. Já to musím takhle ukázat, ano. Česká tisková kancelář, Reuters, AFP. No... Vidíte to, teď se dozvíte, jak to vlastně s těmato všema je. Přebírají ověřené zprávy tisíce novinářů po celém. Tak, od těchto přebírají ověřené zprávy. Mě by zajímalo, kdyby si tady byl naproti mě, mohl se zeptat, jak víš, že to je ověřené? Jak to můžeš tvrdit, slavníkovi? Jak toto můžeš tvrdit, že to je ověřená zpráva? Ale ty to tady šíleně manipulováváš všem, kteří to poslouchají, aby získali dojem, že když se někdo kouká na českou televizi, protože ta přebírá od ČTK, jak jsi říkal, nebo když poslouchá Český rozhlas, tak aby neměli vůbec chuť, aby vůbec nemuseli přemýšlet o tom, kdo a co, za jakým účelem tu jakousi zprávu
vlastně prezentuje, za jakým účelem. Takže toto je velmi zavádějící, to, co říkáš, Kovi. V tom světě, takže se jim dá věřit. Jo. Tak, to byl velmi důležitý moment, to musím ještě jednou vrátit, aby to bylo... Nebo třeba AP a od nich přebírají ověřené zprávy tisíce novinářů po celém světě. Takže se jim dá věřit. Tak, to je neskutečné toto. To, když slyším, opravdu se mi chce zvracet z toho. A to je teprve 6:45. Jo, už je 6:45, no hezky. Problém ale nastává, když pod článkem není podepsán nikdo. Proč? Když po článku není podepsán nikdo, tak to může mít různé důvody, milíkovi. V tuhletu chvíli je tady čas na analýzu. Takže co z toho vyplývá? Jestliže to slyšíte v televizi, která tam nepustí nikoho jiného, než to, co mají ověřený, prý, nepustí tam jiné informace, tak tomu můžete naprosto věřit. Když se kouknete kamkoliv jinam, kde podle Kovyho to tak není, tak musíte analyzovat. Já proti analýze vůbec nic nemám. Naopak já říkám, ano, vždy analyzujte. Já říkám, tady u nás třeba, nemůžu mluvit za ostatní, ale u nás nevěřte nám. Všechno si ověřte, analyzujte. Udělejte to opravdu, co chcete. Jak chcete, je to vaše věc. Ale nikdy nevěřte rovnou. Ano, ani těm především těm důvěryhodným, jak oni si o sobě říkají. Ani náhodou. Na mnohých zpravodajských serverech je... To musím zastavit. Tady máme krásnou reklamu. Všímejte si tady vpravo dole Svobodný vysílač CS. Vidíte to tam? My to tam nechali jenom chviličku. Je to samozřejmě z Aeronews, čili z pana VK. A ten jim leží v žaludku teda neskutečným způsobem, protože na tom oni nenechají nit suchou. No, asi to bude tím, že tam je sakra hodně odhalení. Nechci říct přímo pravdy, protože pan VK může taky jenom spekulovat. Jo, ale jde o to, jak spekuluje, protože on nemůže být všude, kde se co šustlo. On musí spekulovat a dávat si věci dohromady. Vycházet z toho, jak jsou různé nitky, jak přichází různé informace, různé náhledy, různé, já nevím, no prostě všechno, co přichází, tak to je třeba dávat dohromady, hledat v tom rozpory, hledat v tom souvislosti, prostě všechno. To není jednoduchá práce. Na to hned tak nikdo skutečně nemá. Ano, abys to dokázal vyvodit z těch rozporuplných informací, které přichází a názorů různých lidí, většinou manipulativních, tak aby se z toho nechala vyvodit ta skutečnost, ani nechci říct pravda, ale ta skutečnost, jak to patrně asi se bude nejvíc blížit té pravdě. To je velmi důležité. A to on tady samozřejmě bude popírat, aby to jste, vážení mladí, pokud nás posloucháte nějaký mladí, aby to jste, jenom to nedělejte, kdybyste mohli přijít také na to, jak to je. Na to vůbec ne. Vám stačí, když se kouknete na Českou televizi, která přebírá důvěryhodné informace a tím se nechá věřit. Tu tím nevěřte a co víc, ani nepřemýšlejte, že by to tak aspoň mohlo být. Okamžitě to zavrhnete. Toto je špatný, protože to je nějaký neznámý vedoucí kolotoče, nějaký VK a tomu nemůžete věřit. Věřte nám, my vám říkáme pravdu. Tak jeden dál. Jednoduše nalezneme vlastníka i autora článku, ale v tomto případě vidíme pouze vedoucí kolotoče. No a co? Tak je to vedoucí kolotoče. A vidíte tam Paroubka, ne? Zde navíc ani nezjistíte, kdo web vlastní. Zase. Každý novinář má také zodpovědnost za to, co píše, takže mu můžete třeba poslat e-mail s roztomilou kočičkou. Můžete zjistit, co je zač, podívat se, jaké další články napsal a možná i zjistíte, jaké rád nosí ponožky. Ale jak chcete hledat vedoucího kolotoče? Chodit pomalu. A proč? Stále. Proč vnucujete takové věci? Proč byste to chtěli hledat?
buď zamyslete se nad tím vždycky, co kdo píše, zamyslete se nad tím, na co k tomu potřebujete konkrétní postavu, konkrétní člověka, proč potřebujete kádrovat, proč potřebujete personifikovat, čemu je to dobrý. Já nevím teda. Já opravdu, když se kouknu na seznam, můj oblíbený, neoblíbený seznam, když se kouknu na tu diskuzi, když se kouknu na článek pod panem Mitrofanovem, no tak bohužel, no, bohužel tímto způsobem už člověk vidí kolikrát Mitrofanov a už si říká, a ježiš, to zase bude dílo. A proč o tom to nemluvíš, Kovi? Proč o tom to nemluvíš? Třeba. Proč nemluvíš o té druhé straně? No, jistě, kdo je, proč píše, co píše, jaké nosí ponožky a co když nosí ponožky v sandálech? Tolik otázek. Proto je důležité, abyste přesně... Ano, je to velmi důležité vědět, jestli nosí ponožky v sandálech. Velmi důležité, Kovi. Věděli, kdo jaký článek napsal. Přesný opak je pravdou, ano. No prostě, pokud nemůžete najít jméno toho, kdo za článkem stojí a není pod ním podepsaná ani agentura, měli byste zpozornět. Nemáme ale jenom média komerční, která mají majitele, jsou to také média veřejnoprávní, která poskytují takzvanou veřejnou službu. Rozdíl mezi nimi nám vysvětlí... Veřejnoprávní média patří všem, to je ten základní rozdíl oproti médiím komerčním nebo soukromým. Když ty média patří teda všem, tak proč nás nevezmete do vašeho vysílání? A proč nejdete k nám do vysílání? Proč, když vás pozveme někoho z vás, tak vy řeknete, že nebudete legitimizovat toto médium, že jediné správné je to vaše? A proč nás teda nevezmete? Proč se bojíte, že bychom tam řekli něco, co se vám nelíbí? To prostě nedává smysl toto, anebo vlastně dává velký smysl. Ale nad tím byste se právě museli zamyslet, jak to je. Kde je vždycky nějaký konkrétní vlastní? Česká televize a Český rozhlas jsou vlastně vlastněny celým národem, když to trochu zjednoduším, protože si nás lidi platí z takzvaných koncesionářských poplatků, což jsou peníze, které platíte každý měsíc nebo každý čtvrt rok, pokud máte doma televizní nebo rozhlasový přijímač. Veřejnoprávní média jsou absolutně nezávislá právě na vládě nebo jakékoliv státní. A to je nesmysl, co? Všímáte si, jaký toto je nesmysl, co tady říká? No, všeobecně přijatá nepravda, hold se bere jako pravda. No, nedá se nic dělat. Máte to dobře zmáknutý. Ale lidi, kteří o tom uvažují a přemýšlí, ti vám na to neskočí. Moci. Soukromá média jsou primárně zaměřená na zisk, což je v pořádku, trh tak funguje a každý má třeba tou svou cílovku nebo cílí na své posluchače, nebo máme třeba názorové deníky. A to by mě docela zajímalo, teď mi tak napadlo, co jsme vlastně my. Co vlastně jsme my? My nejsme ani veřejnoprávní, ani soukromý médium, protože my necílíme po zisku ani náhodou, že to je jakýsi pro nás ne nezajímavý, ale prostě není to priorita. Ano, není to priorita. Zisk absolutně není priorita. Co vlastně my jsme teda v tom případě? Vy říkáte, že jsou jenom dvě druhy médií. A co jsme my? Já bych měl tendenci nazvat se lidskovědomá média. Co vy na to? Zajímavý název, že? Díky, které samozřejmě píšou pravdivě nebo ctí fakta, ale jsou prostě nějak názorově zaměřená. To byl zase nesmysl. Píšou pravdivě nebo píšou fakta, ale jsou názorově zaměřená. No tak, když budu názorově zaměřený na něco, co se mi zrovna nehodí, to, co je pravda, no tak to asi ne, že to nebudu psát. Já to ani nebudu moci napsat, protože by mi ten můj zaměstnavatel za to asi pěkně, ale pěkně seřval a vyhodil, že?
Takže už tady na tom je vidět, jak je to všechno velice, velice manipulativní, lživé, to, co tam říkáte. Pokud čtete článek, hledejte, kdo ho napsal. Když ani totiž náhodou víme, kdo, můžeme hledat odpovědi i na další otázky. Ale o tom už v příštím dílu. Takže se mějte zatím hezky, vy všichni, kdo se koukáte. Tak, slyšeli jste to? Kdo? Hledejte, kdo ho napsal. No, je to úplný nesmysl, samozřejmě. Takže, tentokrát jsme se dostali aspoň na konec prvního dílu. Já teda pustím ještě druhý. Možná, že to zvládnem, ale velmi, velmi těžko. Trvá 6 minut a my máme 6 minut do konce. No, dobře, zkusíme to. Já přeskočím ten nesmyslný začátek. Ahoj všichni, já jsem Kovy a vy sledujete co? Přesně tak. V každém dílu se věnujeme jedné z pěti klíčových otázek, které by si měl pokládat každý divák, čtenář, posluchač nebo uživatel při sledování videí, zpráv, televize nebo sociálních sítí. V tomto dílu si probereme otázku co? Co bychom tedy měli ve sdělení hledat? Zdroje. Správný novinář totiž přesně uvádí, odkud informace čerpá. A je už jenom na nás, abychom posoudili, jestli uvedeným zdrojům věříme nebo ne. U citlivých témat se ale může stát, když například zdroji hrozí nebezpečí, že nechce uvést své jméno. Měli bychom ale být opatrní, pokud v článku nacházíme silná tvrzení, u kterých zdroj nenajdeme. Tady si možná řekl jedinou pravdu celou dobu, že neuvádí své jméno, protože mu hrozí nebezpečí. Jenomže, chlapče, ty jsi to myslel možná trošičku jinak, že? Protože se může jednat o manipulaci. Určitě, 100%. Další otázka je jasná. Co si o tom myslíte vy? Na zprávy nekoukám, noviny nečtu, takže asi jako z internetu a spíš z nějakých ověřených článků. Občas koukám teda na Seznam, občas na ČT1, ČT2 zprávy. Pak jako občas hlídnu i jako takový Nova Prima a tak, ale jako ne, že bych tomu nějak úplně na 100% důvěřovala. Tak to by mi zajímalo, jak rozpoznám. Já se koukám vždycky na zdroje, kdo to vydal, a pak třeba se kouknu, kdo to napsal. Třeba ty ostatní články, když jsou docela kraviny, tak tomu pak moc nevěřím. Myslím si, že je důležitý si vyhledat toho novináře, pokud je uvedený jméno, a popřípadě dohledat nějaký jiný jeho články, kouknout se vlastně na ty jeho názory celkově. A asi určitě je dobrý čerpat ze zdrojů jako třeba Česká televize, tak. Český rozhlas. Olka, ty musíš být chytrá. Tady zase vidíte, jak neuvěřitelná manipulace. Nekoukejte na nic jiného, anebo když zjistíte, že to je novinář, který se vám nelíbí, nebo kterýho my jsme neoznačili za toho jediného správného, no tak mu nevěřte. I kdyby psal pravdu, jak můžete vědět, že nepíše skutečně pravdu? Jak to můžete vědět? A většinou to tak bývá, protože vy ty, kteří píšou pravdu, označíte za nedůvěryhodné a pak tady mlátíte těm dětem do hlavy, aby tyto nedůvěryhodné vůbec nečetli ani se na to nedívali. To je neskutečná manipulace, protože tak to se může chovat, tak to se nechovali ani ty vaši bývalí komunisté, na který tak nadáváte. Tak to se nechovali. Věřte mi, že ne, já si to pamatuju. Jo, ten vlak s těma uprchlíkama, kde tam vzali ten český vlak a nafotoshopovali tam uprchlíky někde prostě a byla to plná kravina, to pravda nebyla. No většinou články třeba na extra.cz bych řekla, že je to takový jako seznam, nebo takový soubor vlastně blbostí bych řekla. Při čtení nějakého článku nebo zprávy bychom měli vždycky jasně vědět, o co se jedná.
Pokud čteme zprávu, která přináší informace o nějaké události, mělo by se jednat o neutrální sdělení, které nás informuje například o tom, že se někde koná fotbalový turnaj nebo že vláda projednává nový zákon. Pokud vidíme komentář, jedná se naopak o osobní názor novináře, se kterým můžeme souhlasit nebo taky ne. Jedná se ale o jeho subjektivní názor. Například, že ananas na pizzu patří. To, jestli je daný novinář barbar nebo ne, to je zase náš subjektivní názor. Pak existují takzvaná reklamní sdělení nebo PR články, což znamená, že za vznik článku zaplatila nějaká firma. Třeba společnost, co prodává ananasy, může zaplatit článek o tom, že ananas na pizze je ta nejlepší věc. A to se vyplatí! Měli bychom ale jasně poznat, že to není výsledek nějakého vědeckého výzkumu, ale reklama na ananas. V televizi a dnes už i na sociálních sítích existuje i takzvaný product placement, což znamená, že se v daném pořadu, filmu nebo videu objevuje produkt, za jehož umístění někdo zaplatil. K reklamě se ale ještě v našem pořadu dostaneme. Pak tu máme weby, které podobné dělení nepraktikují. Takže nyní je opět čas na malou analýzu. Zde například vidíme článek z jednoho webu, kde je hned v nadpisu premiér Kanady popisován jako největší sluníčkář. Tím ho novinář již automaticky označuje nálepkou a přidává k popisu události svůj osobní postoj. Článek se přitom tváří jako zpráva, ne jako komentář. Jednou z forem žurnalistiky je ta investigativní. Ta se vyznačuje časovou náročností. Například ve filmu Spotlight je popsána investigativní žurnalistika novinářů z The Boston Globe. Tým mnoha žurnalistů tam několik měsíců pracoval na odhalení kněžích, kteří zneužívali děti. Ptali se svědků, hledali dokumenty, mluvili s právníky. To... Tak to on bude říkat, že... To je ta. Je na rozdíl od házení kokosu ze 13. patra nebo informování o zamrzlé vodě skutečná investigativní novinařina. Tak, řekl to velmi hezky. Co by si říkal Milíkovi na to, co děláme my? Když analyzujeme taktéž věci, ale ne mezi nějakými katoličtími kněžími, ale mezi politiky, mezi vámi, sluníčkáři a podobnými individui, kteří dělají mnohem horší, společensky mnohem horší záležitost než nějaký kněží. Řekl by si taktéž, že to je investigativní novinařina, to, co dělá u nás Vítek, že místo policie vlastně pátrá po různých mafiích, které se tady vyskytují, samozřejmě neříkejte, že nevíte, že to tak není. Tak co to je toto? Je to investigativní novinařina? A představte si to, že to je na naprosto nedůvěryhodném dle vás vysílači, jakým je třeba svobodný vysílač. Takže tím já to musím zavřít. Nicméně příště v tom budeme pokračovat, protože se mi to zdá velmi zajímavé odhalovat jejich manipulace. Mně to připadá, jako kdyby zjistili, jací jsou oni, jak se chovají a házeli to na nás ostatní alternativce a lidskovědomá média. Je to přesně tak, jako když popisujou sami sebe, ale hází to na ostatní. Telefon. Já už ho vzít nemůžu, protože už končíme. Nezlobte se, voláte už 19 hodin. A nebo ještě vemu... No, tak jsem ho vymáčk. No, tak jsem se netrefil. Jak jsem byl namáčknutý, připravený ho vymáčknout, jsem vymáčk. Nezlobte se, končíme zase se mnou, zase v pondělí. Dár bude následovat studio Klatovi. On volá ještě jednou, já ho teda vezmu. Ale v rychlosti, hezký večer, už je po 19. hodině, no, musíte rychle. No, dobrý večer, pane Hlávka, já, abyste nekončili tak pesimisticky, tak byste panu Kovimu měl poděkovat, že logo svobodného vysílače umístili na svoje stránky, protože tím vám udělal bezplatnou reklamu, takže vlastně já jsem mu děkoval. Právě se zasloužil o to, abyste se jako svobodný vysílač dostali k daleko více posluchačům, než to teď máte. Ano, já jsem mu děkoval taky za to. Z tohoto hlediska udělal
přes všechny ty hlouposti, co tam plácal, takže udělal velice záslužnou práci pro Svobodný vysílač. Aniž by si to uvědomil, že určitě. Určitě to nebyl jeho úmysl. Přesně tak. Měrem vždycky ale úmysl, víte? Měrem úmysl, no takže... Tady tuto chybu totiž to udělali tihleti mladí i na Slovensku. Ano. Že dali na seznam závadných webů alternativu, a vlastně Martin Daňo jim poděkoval, že vlastně díky jejich vlastní hlouposti se dostal, mu zrosla sledovanost následující. Určitě. Je to tak, ale je fakt, že oni se tomu brání. Oni neví, jak by to udělali, aby o tom mluvili, ale přitom, aby to neukázali. Jo? To je jejich největší dilema, jak to vlastně vymyslet. To nehlaste, ještě vás na vteřinku zdržím. Ano. Tento systém prostě kolabuje, to je víc než jasný. Oni už nevědí, co dělat, nasazují mladý, starý, všechno možný. Líbil se mi příspěvek toho pána, který volal ohledně té školy. Nejde o to těm dětem zakazovat, nechoďte na ty přednášky z těch, ano, samozřejmě, že ne. Eurohodnot. Jde o to ty děti vzdělávat, protože potom s nimi nemůžou manipulovat. A mně se tady ten příspěvek toho pána líbil, že ano. Mluví v rodině o politice a tím pádem vlastně evropské hodnoty si na přednáškách můžou mluvit, co chtějí, a informovaný žák není schopen tomu uvěřit. A nejlepší je prostě dávat ty příklady. Určitě, v každém případě. Nicméně v tom kolektivu je to trochu těžší, jo, protože tady se vyskytne nějaký ten jedinec, tak ta hloupá sluníčkařská většina, která je většinou mnohem agresivnější, to tam smete, rozmetá, jo, veškerou tu práci. Podívejte, ono těch sluníčkářů není zase tolik. Jde jenom o to, že oni dostávají větší mediální prostor mainstreamu. Oni jsou v menšině. Ano. Teď se podívejte, teď vystupují pořád jedny a ty samé tváře. A jistě, samozřejmě. A když tadyhle mladík Kovy mluví o tom, že máme věřit České televizi, no tak Česká televize příkladem byla jedna z těch, která informovala o 11. září 2001, co se stalo z dneška, do dneška o tom komentuje v tom stejném duchu, do dneška, takže no, ty ano, se nezlepšili ani trochu. A projďte se po diskuzích, pod článkama, kolik lidí tomu dneska nevěří. Tenkrát tomu uvěřil celý svět. Ano, přesně tak. Ale česká televize jede furt stejně, samozřejmě, to je jasný. No, ale chápejte, politici, co se týče České televize, naši politici s tím nemohou nic dělat, protože jestliže se televize přizná, že bere reklamu ze zahraničí, to znamená, že je vlastně financovaná ze zahraničí. A v tom případě naši politici na Českou televizi, na naší Českou televizi nemají dosah. Ano, ano, přesně tak. Protože je řídí někdo, kdo je výš než naše vláda, takže prostě informovat se mezi sebou a prostě nechat, ať si mluví, co chtějí, říkám, panu Kovi můžeme poděkovat, protože díky němu jste se dostali do více hlav. A co je nejzáslužnější na tom, že on vlastně upozornil ty mladí, kteří o vás do dneška absolutně nic nevěděli. Ano? Ano. Přesně tak. Děkuji moc za váš to. Bohužel už jsem nervózní celý, protože už přetahujeme 5 hodin další pořad. Nezlobte se, naschledanou. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.